Ahoj, dneska jsme na parádním místě a uvaříme Tatra guláš. Přesně nevíme, jaký bude a co tam dáme, takže uvidíme, jak bude chutnat. Takže pojďme se podívat na to, jak to všechno bude probíhat a co z toho vznikne. Na guláš potřebujeme hlavně cibuli. Co masa, to cibule, takže budeme tak 1,5–2 kg cibule a potom tam máme ještě mrkev. Takže oloupeme nejdřív cibuli, nakrájíme cibuli, oloupeme a nakrájíme mrkev. A samozřejmě česnek, hodně česneku. Hodně česnek. Je v podstatě jedno, co vaříme, ale vždycky je potřeba cibule a česnek. A mýdlo, pa česnek. No, jednu motoriku. No. Jeden pidišvík, druhý pidišvík, třetí pidišvík. Teď to otevřeme a jsou tam další pidižvíci. Já takhle malý česnek jsem v životě neviděl snad. Tady to je pro dva lidi a to je jako 10 brambor, 1, 2, 3, 4, no, tak asi. A jestli každému stačí takhle jako 5 brambor. To teda nepočítáš tady tuhle, víš? Která vydá aspoň teda za jednoho a půl člověka. Za občasného míchání do sklovata, nebo jak se říká, ale musím vytáhnout větší nářadí, protože tady to je prostě pro malý lidi. A máme tady pořádnou. A máme tady speciální pro náš guláš, tady máme speciální pokličku. Tatra guláš je nejlepší na světě. Nedávej to vedle hrnce. Děcka, čím myslíte, že by to bylo dneska nejlepší zaustit? Strouhaná brambora, nebo moukou, anebo chlebem. Chleba nevím, jestli zbyde na snídani, brambory nevíme, jestli už nemáme nakrájený, a mouku nevíme, jestli nebudeme potřebovat na palačinky. Já bych to udělal bramborou. Takže to už se dojedla. Takže zítra ráno jsou palačinky. Juhu! Ne. Děláš je, jo? Juhu! Ne, já je jim. Jo! Pátou kusně teda. Jsem tady chtěl, ale teďka, když už to utřel, tak tady nemůžu jako dělat, ale chtěl jsem se teďka Můžeš. Já si se jo, jo. Ale tyhle ty výmluvy, to jsem zkoušel taky na brigádě, že vlastně mám alergii na trávu, když jsme okopávali stromky a zjistil jsem, že je to strašná práce, tyjo. Na česnek je výjimka. Tady dostaneš prtínko. Já si jej klidně ho... Já ti přinesu prtínko. Já, hele, už No, vidíš to. To je bezvadný. Kdyby si z náru nevšiml. Nejmenší česnek na světě jsme koupili. No já jsem jenom koukal, že to vypadá fakt hrozně, jako že se tam nedá nic najít, že jo? A už se ptají, kdy to bude, hladovci. No to ještě bude jak hodinu. Takže v 8 budeme jíst. Mě se žerou. Vlastně to bude dobrý. Ale je to super.